Chceme vás pozvat spoluúčasti na projektu Mortal Kabinet. Pojďte a udělejte dobrou věc. Pomožte nám vytvořit monstrum. Bez vás to nedokážeme. Poprvé v historii se dali dohromady tři frontmeni takových stylů, jako je Black Metal, EBM a Horrorcore. O co nám jde? Potřebujeme udělat dobrou desku s výborným zvukem a na to potřebujeme dobrýho producenta a teď svojí prachy. Potřebujeme udělat videoklip, z kterého se poserete. A teď stojí prachy. Potřebujeme merch, který si koupíte a budete mít dobrý pocit. A to stojí prachy. Potřebujeme fotky, stojí prachy. Prostě celá ta věc stojí prachy. A vy nám s tím můžete pomoct. Pojďte. Děláme něco originálního, co tady ještě nebylo. A vypálíme smrdům rybník. Podpořte unikátní projekt Mortal Kabinet, pro který jsme se záhrobí vyvolali Františka Štorma, který už 23 let stál na pódiu a teďka tady bude s náma. Rozdoutá peklo. Franto, přijď mezi nás! Do toho s náma máme připravený super projekt, bez vás to nedáme dohromady. Je tam s tím spojených spousta skvělých cen, který nezískáte nikde jinde než tady s tím projektem. Do toho. Já jsem strašně rád, že mě ty chlápkové exhumovali k něčemu, co mě neskutečně baví. Mám hotových asi 6 nebo 8 písniček, většina z nich už má texty. Během brzký doby se dostaneme do studia, kde natočíme tečnou desku. A mezi cenama najdete takový unikáty, jako třeba moje vlastní pivo, který vařím, kluci ho ochutnali už. Pak tam bude pozvánka do studia do Domenína na natáčení, to by mohlo být dobrý. A pak tam bude z mojí strany ještě série originálních grafik v limitované edici pro vinyl. Ještě jsem nikdy neslyšel o podobném projektu, myslím, že to je originální věc a vám dáme příležitost do toho jít s náma nasrat pár zmrdů.